Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa z Assassina. Tady jsme minule skočili na dobití té lodi a už jdeme na to. Jak jsem to skočil, já jsem v kůl. Ještě jednou. Co dělám? No ty vole, mluvím, kde se. Jo. Svaté, budeme kamoši? Co za mnou běhat? Nelíbím se tam. Takový krásný zbírat. Já jsem ho hodil, protože jsi mě ty bouknul. Na mě, dej mu, daj mu listnou ten svůj sekery. Tak a teď mu to čau. Na kapitána, ten je hodně drsný. Čau. Se máš kapitáne. Kapitán proti kapitánovi. No, kapitán je dole. Ty ho chceš zabít, jo? Co tu zomáváš? Ne! Někdo nám zabil někoho! Ty bys rád mu dal, jo? Tak a to přesně. Ubránil. Dobrý, ty lodě tam vidíte to. Ježíš Maria, no tak to ubránil. A teď jsem to ubránil. Teď mu rozsekám. Tu jsou ještě střelci, aha. Já si říkal, co tu bude za den. Dobrý. Řešili jsme to. A teď si asi říkáte, co to dělám. Vlajku musím ještě. Ty jste měla někde viděli vlajku. Ne, já jsem nechtěl dát opravit kafku, ne. Ježišmarja, to si zacpáváš uši, když přijde blesk a ty to nestihneš, umřeš? Jdeme konečně den. Co, počkej. To je naše loď? Ne. Nečeká, co je to tady? Cože? Co, to jsem ti zase proveč. No jezdí totiž furt za mnou, tak? Mě nesnáš. Pak přijede tady ta. Ježišmarja, to dneska chytím. Jde, pak přijde tady ta, taková červená, a ta obří úplně. Mě začnou zabít. Konečně smrtí. Chyběla vážně. Jorem na to. Obří. To je ryba, to je. We have him on the line! Hang on, we're off! Get him before he snaps that tail! Don't like that! Proč mě skočí tady? Nice one! He's turning the sea red! He's loose,
konečně. A teď tady skoč dolů. Skoč tu. Where are you, you bastard? A já tě za to nezabiju. Dívejte, skočí. Co je? Skočí, dívejte. Oh, it's a slippery bastard. This one's dangerous. Yes. Get him before he snaps that tail. He's turning the sea red. Stung him. Ta bílá loď, víte co, ona veze. Uveze celé co. To byste se viděli, co ona veze. A vám se to nelíbilo. O čem se to nelíbilo? Počkej, jim tam vypalili sud. Ne, vypalili sud. Jo, teď uděláme to, co jsem chtěl udělat už dál. Dobrý den. Jsem moc skočit na to, že... A co ty? Já mám hole pěstí jako... Ha, on si sekl svojeho. Ty. Dívejte, já mám hole pěstí a dívejte, jak já jim dám. To vidím z té lodi a ta voda jak teče. Dobrá. Vidíte, on na něho namíral, on tak... No já nechci zase snížit úroveň hledaného, no... Tak jako můžu to dělat. Já mu totiž chci jim to ukázat. Dívejte, osvobodíme je. Já jsem osvobodil jeho střelce, on toho blbeču. No pojďme. Vlastně, buď rád, buď rád. Tyvo. Ty to děláš. Jo, dvě jsem jedu. No já jsem to jedu. Jo, to je tak silná. Dobrý, už jsem ničeho nepřijel. Už hoří, už neví, co má dělat. Tak, jo, zase jsme vyhráli. To skoro, jako, ale tady toto bude trochu hardcore. Tady máme meče. To počkej, já jdu tam trošku teda vystřelím do jejich šumníka. Ničit. Tu... On pustil pistole. Spočí nebo. Ježíš, já zapil svého, já zapil dva svoje. Dobrý, já už toho nechám. Já vím, že je to maximální. Prosím vás, může nebudete u tady toho sudu, protože bouk. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Ne, a zničilo mi to nějaké. Bude to tobě. Tady máte kapitána, jo, kapitána. Ty mi vadilo. Jsi moje dělo v čelstvo, co? Já? Ty bych mi to vyhodil, ty bych mě vyhodil, já přežil. To je trochu tady, jako ty co děláš, ty máš co mluvit, jak jsi to dělal. Máš.
aktivně nebylo, stejně ani nevíš, kolik má asasin roku, nevíš, co je jedna loď, jak se jmenuje, ty nevíš, co máš za oblek. A počkej, a ty dole tam jako... Ty nás tam ještě... Ne. Počkat. To já vlajku nemám sebrat. Teď mi ještě řekněte, že ji nemám sebrat a já si... No počkat, ale jako jak to mám střelit. Jo, už vím. Vrahové. Oni ho zabijou, šmej. Co, teď jsem se to líkal. Ne, oni ho zabili. Šmej, vidla. No ještě toho si vem, to je jasný. To trefí tu. Tyjo, a oni mi zničili teda těch pirátů, to je to se dívám. Tyjo, 3000. Upravit kapku a všechno jim krádem. To jsou 3 ty zazračné lodě. No moc teda zazračná nejsou, na to jsou takové blbky. Tuto, tady to je taky ta velká, aha, tak to je ten to. No, jsou tři trestní jedna měl, kdybyste nevěděli, já nevím, jo. No jo, to jim sudy. No, co si o sebe myslíš? Pojď, jeď, ne? Je tu už zničená ta loď jedna, jo? Sakra, asi sem jede tady tam. Nebo to je na opak, že sem jede zase jinak. No, ona sem fakt jede. Kdy do ní narazím. Co dělá? Počkejte. Hop, sude. O, to jsou jedna čvěbou. Jo, kapitán tam je. Kapitán tam sedí, očekává. Ne, to je ten důle, já ho nestřelím. Ne, oheň. Asasín, co to dělá? Jako, nic se nevíme, jo? Ale, tak. No takhle ti mě lísneš, jo? Čau. Čau. Tak to jsem dělal do záměrno, nám asi nezavěděl.
asi bude tornádo. No, bude asi tornádo. No, já myslím, že bude tornádo. Hele, trusečníku, já tě zachráním. Já nemám to trošku sachy, jo, mám ničil. Celou mi ničil. Tak, zachráním. Ahoj. Hlavče. Jak se máš? Se mi jedou obří vlny, vidíte to? Tyjo, tak tam nemám sejmo. Tyhle zničí vám tu loď. Gádu jako se na lodi na to, protože nechci v tom dešti něco zažít. Ne, ale jo. Dal mi klobouk, jo. Tak a víš co s tebou udělám? Víš co? Pokud se nemýlím, tak tady někde je poblíž Anfar. Rychlé cestování se tomu říká. Ale když to nemáte objevené, tak to nejde. Rychlé cestování se takže... No co? Počkejte, co to je? Havana? No a co nikdo nic neví. A teď už tam bojujou spolu. Víš to tebe na jo, kdyby něco. Čoho, teď jsem poslal. Co, nelíbí se ti moje práce? Mně se teda líbí ohromně. Jsem si dal takové noží. Munici, ano, chci. Jo, a já umím vlastně novou věc, koukejte. Nevím, jestli mi to ještě půjde, ale když jsem to uměl. Ano, jde mi to ještě parádně. Oh.
padlo na to, ne? Jaja. Hodně jsem bombu, proč ne, že? Tady už jí nedohodíš tu bombu. To se vsadí. No ty tam spadne dolů a zabije je tam. Že to se aj může stát. Ježišmarja, malem spavil. Čau. Jej. Je, teď se vám pobiju. A dostal rámu do hlavy. Čau. Tady si ještě okradu. Skočíš za ním, jo? Neboj se. Čau. Zuma? Ježiš, sorry, čau, jak se mi nastane, bože, co děláš, co? Čau. A ti už dlouho spát nebudu, takže zdrhám. Už tak střílíme, jo, máme ještě... Klidu, klidu. Dobře, já už jdu. Já jenom něco dodělám, ano? Víš co? Tohle. Já můžu vzít tu lucernu. Au. Ty střílíš, jo? Takového vzácného sesmí. Jo, teď přiběhne kapitán, když začal ten blbečevit zvon. Ne, a teď ještě střílí tu tende, jo? Čau. Sama, co dělo? No, co? Čau, a já už tam byla. Tak ten, teď ho málem zhodil. To je správně. Tak a teď ty pojď. Hop. A ty ho... Proč ho dáš? Ty logo. Hej, kapitáne, v pohodě? Já vím, že tě to možná hrozně bolelo, ale mě to rozhodně nebolelo, že ty jsi umřel. Jsem naopak rád, že jsi umřel, kapitán. Tak jdem s ním pryč. Musíš to hlavně vydržet, ano? Tady já budu mít těch nábojů na sebe. Můžu vzít ještě tu lucernu, když má už asi není noc, už ne, prej ne. Nevadí mi to, já si vezmu se. Ty vole, pojď ke mně, sekirko. Ty jsi moje. Jo, ať vidíte, jak s tím drsně vypadá. Prostě jaký fér. Pistole, meta, spalací šípka, meče a sekera v ruce, ne? Tohle ty nožíky ještě. Všechno jen tady uli tohoto blbečka, žádná.
to. No. Pozdravuj v hrobe. Ty vole, zas tu sekeru ztratím. Což já nechci. Tak jsem ti prover, jako jenom jsem si tam byl podívat, no. Tam se někdo vzbudil. Nebo ne tady. Aha. Čau. Pozdravuj v hrobě. Taky. Jo, to jsou bojovníci, ale ty teďka nepotřebuju. Bo já nepotřebuju vůbec. Já to sám udělám všechno sám. Čau. No a teď se lehní na zem a odlizu. Jde už zase to. No tak ty vám. No dívejte, vidíte? Vidíte? Je rád. Ty budeš furt stojit za mnou, ne? Dobře, už to necháme, já mám jiné věci na práci. A vy určitě víte jak. Teď bude hodně brutální takovou. A trasa ho tam necháme žít. Jo, počkejte, už jsem možná zjistil, jak se hažou ty peníze. Máš něco, co patří mně. Ty víš moc dobře, co prachy. Jo, nic. A on si sebere peníze a opak ukrádí. A chytejte. Ať mám platí na celý život. No, ale všichni zase. Tak jo, sbírejte a nikomu to neříkejte jenom. No hlavně to neříkejte voda. Co se koupíme? Co jsi do mě, ty jsi do mě strčil. Co tam jsou další? Jak to? Jak to, pojďte. Tak oni se tam na mě ještě zavolají poslední, pojďte. Takže dáme jim lekci. Jau. Ty vole. To je jako bombu mi sem hodí ještě. Počkej, ten střelat je nejhorší, to tam nám hodí tady. A tady ještě šlapem důvod hlas. Tak, vyřešeno. Čau.
Čau. Ježišmarja. To bylo. To, on spadl ze vzduchu, jo. A ten ještě jeden tady spadl. To mě mělo jako bolet, jo, teď stráčí. Tak, teď dám, teď máme šanci dát. Akce číslo, počkej, asi jsme nezničili ten zvon, takže, počkej, znič ten zvon. Znič ten zvon. Já si to vyřeším. Děkuji. Můžete odejít. Tak, zvon, rychle, rychle. A do skříně se schová. Jo, tak, dobrý. Neví o mě nikdo. O počkej, jako to žiješ jenom ty? Nezabiju někoho mého, že? Jo, zabiju jednoho. Ale on má sekeru, takže super, že žije. Se nelíbí. Počkej, ten je tady. Kde ten omáč, abych ho chtěl? Bych vám chtěl ukázat triky, co s ním umí asi s ním. Nic, není tu. Dobře, jak chcete. Jo, asi uvidím. Jsou zase dva. Tady je zase armáda. Tu jsou dva. Dva. No počkej. Uhni. To je dobrý, že jsou ty dva. Nelíbí. Jasně, rozsetí mě. Páš krásně. Čau, holku. Ty jsi byla jeho žena. Jestli ano, naval prachy, jestli ne. Ty jsi taky poprát. Já ještě mě sekni, pane Bůhu. A můžu ho naštvat já, jak? Tak je to, už máme každý jeden meč. A s tím mečem jedním ho umí líp než s těma dvěma. A už padá ze schodu. Čau. Pozdravuji dobře. Škejte, přepadnem někoho. Už jste další lidi. Vás už nepotřebuji. Už jsem jich dal tolik. Por el bien de la moral del ejército. No, tak teď už nemáme. On se jako spojil. Jo, vy mi jdete pomoct? Díky, já jsem se ale zala nezaplatil. Tak oni mi pomůžou a mají se jí zaplatil. Počkejte, já mám takovou dobrou věc. Jo, to je super. Počkejte, byla z toho auta nebo ti to, jsem říkal v tom videu, že jsem dal potěta. Počkejte, vyzkoušíme to. Jo tak, aha, já nevšim. No počkej, tebe radši jako někam uklízím, ať si tě nikdo nevšimne, jo? Běž. Teď bych šel, myslím, že tady. Oni půjdou. Pojďte na vyožralce, tam za váma nebudu skákat. Jsou tam někde?
Já už jdou. Solían producirse en el mar cuando los piratas se enteraban de las rutas. No, počkej. Co to jako dělá? On čeká, kde s ním. Kde s ním čeká? Ty jsem ho chytil za ten oštěp. Ježiš, jak se to dělá? Jsem to vždycky uměl. Tady stojí ti dva bokleti, že je. No, nestojí, jdou? Jdou, a přesně. Seguro que está borracho. Co dělat se? Dobrý den, všichni. Všichni bych tě ukrát. ¿Quieres tomar algo? Nebo potopem. Jo, kde jsou nějaký lidi, já už bych je chtěl prostě utéct. Počkej. Jak to mám udělat? Přijde sem. Teď se potřebuji jak se to ovládat. Počkej, to jsem na té tyči jako. No, výborně. To ne. Ztrácím je. To ne. Ne, co tělo, asasine, ty jsi. Jsi kokos. Pull me from the deep there, Captain. Thanks, your hardy. Ty ona mokej je. Aha, mě to nevadí, chlapci. Pepta, Ježíš Maria. Ještě kdybych šel tady. Teď hodit oštěp. Jasně. Jo, a je tam. Dívejte, už se škrtí. Počkejte. Já. Dneska
asi týden nebude žádné video, jo. Ani zase jeden pryč, takže. Jo, ale jak jsem ho pověsil, jsem ho teďka pozval. Jak to vypadá? Vydržte chvilku. A když jsem zpěv. Jde? Co tu má? Svítí by on aký. On je. Čau. Jak se má? Teď dovolu natáčíme 42 minut už. Tak já jdu. Tak ukončíme to takové, na to zadu. Takže já doufám, že se vám video líbilo, jestli ho tak dejte like nebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau.